to je německý záteraz, co teď? Ale já nevím, co třeba po nich začít střílet? Adios, amigos! Co tu děláte, seržante? Já nevím, snad to bude fungovat. Zabijte na toho, co tam! Helejte, zastavte je! Co děláte, seržante? Já nevím, snad to bude fungovat. Zabijte na toho, no tak! Helejte, zastavte je! Na toho, no tak! Pes vadný. Připomeňte mi, že mám poděkovat kapitánu. Držte hubu, Eldre, a pohněte! Dělejte, Martine, pohyb, pohyb! Nechápu, jak mě to mohlo napadnout. To asi ne, vzpomínáte? Přihlásil jste se dobrovolně. Eldre, už jste někdy ukradl auto? Myslím, že to zvládnu. Martine, kryjte ho! A vy, Eldre, už pohněte! Ještě chvíli, seržante! A co bude s tím autem? Já už nemá čas, makej!
Martine, kryjte ho! A vy, Eldre, už pohněte! Ještě chvíli, seržante! Tak co bude s tím autem? Že náš jen se nechci. Dodej čas na sraničky. Do auta! Martine, kryjte nás! Rychle, dostaňte nás do stůl! Zavněte na to, Eldre, rychleji! Já jsem rychlejší! Zahněte doprava! Doprava! Co si dělám, sakra? To nás jako chcete zabít? Nedostali jste nás už tak! Vzduch je čistý, vojine! Můžete zpomalit. Řekl jsem, že můžete zpomalit. Jo. Promiňte, seržante. Tady zatočte doprava. Jo, chápu. Musím podat hlášení majoru Shepardovi. Vy si zatím odpočněte, ale mějte oči na šťopkách. Jasná páka. Co jinýho taky můžu dělat.